Tak, co pak to Rusové a Ukrajinci zase provádějí? Dámy a pánové, máme tady další den války, další velmi zajímavý vývoj na frontě i mimo ní. A tak se podíváme na to, co se to zatraceně děje. Protože opravdu Rusové to možná spustili. 50 tisíc vojáků v tuhle chvíli útočí na ukrajinské pozice 50 km od Charkova, severně od Charkova. Kromě toho, Zelenský tomu hrozil atentát. A kromě toho máme tady i další vývoj ohledně kertského mostu, ohledně rafinérií, i nějaký záběry z bojiště, i nějaké záběry z minulosti, kdy se podíváme na to, v jaké formě byla ukrajinská armáda v roce 2014. Bude to velmi zajímavý exkurs, ale předtím se podíváme na onu frontu. A my teda vždycky začínáme na jihu, ale jelikož tam se nic moc neděje, tak se hnedka vypravíme na ten sever. Zde leží Charkov. A podle informací, které se nám donesly z ruských i ukrajinských zdrojů, tak ruské, ruské, ruská strana zautočila na směr Charkov, na pohraničí a dokázala na nějaký čas obsadit i pohraniční vesnice. Konkrétně dokázala obsadit vesnice Strilechu, Krásné a pak tež Pilna. Jo, tyhle, ty, tyhle ty vesničky a vypadá to, že i Borisivku dokázali na nějaký čas obsadit. Nicméně ukrajinská strana tvrdí, že ta přítomnost Rusů v těchto vesničkách byla velmi krátká a dokázali je získat velmi rychle zase zpátky a že se Rusům nepodařilo postoupit a že se jim tento útok nevyvedl. To samozřejmě neznamená, že to je konec útoku, to pouze znamená, že se jim nevyvedl první útok, ale přece jenom v této oblasti u Bělgorodu by mělo být asi 50 tisíc vojáků, ruských vojáků, a ruské zdroje tvrdí, že v následujících měsících by v této oblasti mělo být soustředěno až 250 tisíc vojáků. To by naznačovalo, že by rusové opravdu měli chtít zaútočit na Charkov, prolomit ty linie a zaútočit na Charkov. Západní zdroje říkají, že k dobytí Charkova by bylo třeba až 400 tisíc mužů. A já si říkám, že na tom něco bude. Přece jenom rusové nedokázali dobít Charkov ani ze začátku války, kdy měli moment překvapení, ukrajinská armáda nebyla mobilizovaná a tak podobně a i přesto nedokázali Charkov zkrátka získat a dokázali být pouze na předměstí. A podobná věc, jakoby když jsou už mobil, Ukrajinci mobilizovaní a rusové nemají moment překvapení, tak bych řekl, že udělat něco podobného nebo dokonce Charkov dobít, to by opravdu vyžadovalo opravdu velké síly a opravdu hodně ruských vojáků, který v tuhletu chvíli v této oblasti nejsou, je jich tam pouze nějakých 50 tisíc a ani nebudou, protože se právě mluví o tom, že by jich mělo z tohohle směru útočit v budoucnu asi čtvrt milionů, což je zkrátka málo na dobití Charkova a na prolomení linií v charkovské oblasti. Co by se ale mohlo stát, a co je už daleko pravděpodobnější, tak je to, že tohle by měla být přezvěc oné letní ruské ofenzívy, a zároveň to, že Rusové otvírají novou frontu, nový směr fronty, v žádném případě není pouze o tom, že chtějí dobít Charkov jde i o to, že v tomto směru budou muset být koncentrovány ukrajinské jednotky, které ten Charkov budou muset bránit. A tím, že Rusové zautočí, tedy ze severu, nebo útočí ze severu, tak tím v oblasti severně od Charkova, vážou spoustu ukrajinských jednotek a nejspíš tam i nějací ukrajinští vojáci budou muset být převeleni a to z míst, které jsou taktéž pod útokem, jako například zde u Avdivky, severozápadně u Avdívky. Jo, takže to, že rusové útočí na Charkov, nutně neznamená, že to nic neznamená. To, že tam těch Rusů je málo a nedokážou z 50 nebo 250 tisíci muži dobít Charkov, no to neznamená, že to je v pohodě. To ani náhodou není v pohodě. Rusové tady určitě dokážou zabrat nějaké území, pokud budou chtít a zároveň Ukrajinci sem budou muset přesunout spoustu vojáků k Charkovu. A kde ty vojáky vezmou? Samozřejmě blíží se mobilizace a blíží se západní pomoc, takže ty stavy budou moci být doplněny mobilizovanými, ale ta mobilizace nebude tak velká, aby dali Ukrajincům prostě půl milionu nových vojáků, který budou najednou moci použít kdekoliv. Ta mobilizace má především doplnit stávající stavy, to, co už jako ubylo, a dát možnost těm vojákům, kteří bojují, si odpočinout. Takže v tomhle ohledu ta mobilizace nebude jako by ta záchrana nebo to posílení navíc, bude to spíš uh, udržení toho, co v tuhle chvíli je. A jak jsem říkal, to, že ruští vojáci budou útočit ze severu, tak bude nutně oslabovat třeba Avdívský směr nebo Jižní směr nebo něco takového. A pokud to nebude oslabovat tenhle směr, já si myslím, že bude, protože tam podle mě nemůže být dostatek vojáků na to, aby dokázali zadržet 250 tisíc, bude to prostě muset být posílený, tak i kdyby to jakoby neoslabovalo ten jižní nebo ten, ten východní směr, tedy tu Avdívskou část, kde teďka je ten průlom a tak podobně, i kdyby ten časiviar tímhle jakoby nebyl oslaben, no tak to bude znamenat, že z té charkovské oblasti do toho časiviaru nebo k té Avdívce, nemůžou poslat žádné vojáky, ba naopak, možná budou muset od časy Věru a Avdívky nějaké vojáky k Charkovu převelet. Takže ono to může reálně fungovat tak, že tady opravdu u ti rusové zamčou spoustu ukrajinských vojáků, kteří následně budou opravdu chybět u časy nebo o čeretine. jo, takže... A nebo to může fungovat druhým směrem a sice, že u té Očerety nebude dost vojáků právě z toho důvodu, aby uchránili Charkov. Jo, takže může to fungovat tak, že buď nemůžou přesunout od Charkova vojáky k očeretine a k Časivěru, anebo nemůžou přesunout vojáky od Časivěru a Očerety k Charkovu, nicméně několik směrů toho útoku a několik směrů vážného ohrožování zamyká ty jednotky na těch místech, jakoby znemožňuje převalování a posilování různých směrů útoků a obrany, no a zkrátka a dobře oslabuje celkovou schopnost Ukrajinců se bránit, posilovat nás se vzájemně, střídat se a tak podobně. Takže ten hlavní směr fronty není jasný, ale rozhodně je jasný, kde v tuhleto tu chvíli budou ukrajinští vojáci zamykáni. A to u Charkova, a nebo u Časivěru, a nebo u očeretine. Zároveň, když tedy mluvím o, té, o tom očeretine a o tom směru e, západně od Avdívky, tak tady se bohužel Rusům poku, jako podařili další postupy a obkličování té skupiny měst... E, Šerbivka, to, š, Šerbinivka, Šerbinivka, Toreck, Pivniče, p, pivničné, Nelipivka, pivka New York a pivdené, pokračuje. Jak vidíte, ten směr je jasně naznačený a pokud Ukrajinci nedokážou zabránit Rusům v postupu, tak tato města, která mohla fungovat jako skvělá ukrajinská pevnost, jsou to města na kopci, je to velký zastavěný zhluk, tak tahle ta oblast bude obklíčená, možná vyhladověna a je tady velké riziko, že by Ukrajinci mohli o velké množství těchto měst a prostě o tuhletu kvalitní obranou pozici, že by oni mohli přijít prostě tím, že bude obklíčena a odříznuta podobně jako přišli o Avdijivku. Samozřejmě je to velmi ambiciózní, od Rusů by to bylo velmi ambiciózní, kdyby se pokusil obklíčit takhle obrovskou část území, takhle obrovskou zastavěnou část, ale není to nemožné, pokud tady budou muset uh, buset být vojáci převelování Charkovu a pokud tady je dost sil od rusů rozptýlit tu ukrajinskou obranu tak, aby se nemohla navzájem posilovat, tak tady může dojít k nějakým zmatkům, ohledně rotací, může tady dojít k nějaké demoralizaci, k nějaké přílišné vyčerpanosti, k nějakým problémům, který následně způsobí další průlom, kterého jsme byli svědky právě u té očeretné. Takže v tom. V tomto ohledu není to nemožné, oni můžou vyrazit a jakoby, můžou se zaměřit právě na tu Konstantinivku a ten časivěr. Ten směr je docela dobře naznačený, jak vidíte, ono se to tady rýsuje, takže klidně ve výsledku ten směr, který budeme sledovat, může být takový, že oni půjdou přes časiviar na tu Konstantinivku. Jak vidíte, protože Časivěr je přece jenom místo, které bude těžké dobít, ale pravděpodobně nakonec padne, takže půjdou přes Časivěr na Konstantinivku a zároveň půjdou kolem kolem těchto měst, jako je New York a Toreck, a půjdou z jihu na Konstantinivku s tím, že tato města, tenhle zhluk měst, prostě obejdou nebo obklíčí, nebo minimálně nějakým způsobem odříznou a následně budou moci útočit něco takového. Takže tady se nám rýsuje opravdu riziková situace, kdy rusové jsou očividně schopní nějakým způsobem útočit jak na severu od Charkova, takže to je problematické a pronikají na území a musí tam být převlováni ukrajinští vojáci, tak dokážou útočit právě jižně od Konstantinivky, tak může být časivěr v brzké době vystaven taktéž nějakému útoku. Samozřejmě, Rusové tady očividně rozpliznou svoje síly. Očividně tady není jediné místo, kam se soustředí. Očividně je tady několik směrů útoku a my už jsme mluvili o tom, že Rusové by neměli mít schopnost výrazně útočit ve více směrech než ve dvou. Ale zároveň to, že je tady více směrů útoku, tak právě komplikuje celou tu situaci Ukrajincům ohledně převelování, posilování jednotek, rotací a dalších věcí. Je toho najednou víc, co musíte řešit. A Rusové měli docela dost času na přípravu, takže uvidíme, co předvedou. A jako já mám strach, opravdu mám strach o, o ukrajinské síly a o ukrajinskou schopnost tohle to ustát, protože Rusové postavili opravdu. Schopnou sílu, opravdu velkou sílu, která, když bude správně použitá, tak může nakonec vytvořit takový všeobecný tlak na několika místech, že to někde prostě rupne. Samozřejmě, ten strach se netýká porážky Ukrajiny jako takové, anebo konce války, spíš se to týká výrazných územních zisků Rusů. Jo, ale jinak, jako konec války a nějaký, nějaká porážka Ukrajiny a tak dále, to je opravdu velmi daleko. Je to, je to, scénář, který je opravdu velmi daleko, který se možná ani nikdy nestane, je to prostě jenom takový, že v tuhle tu chvíli jsou rusové na koni a opravdu tady hrozí jako velké územní ztráty Ukrajiny, je to prostě něco nepříjemného, ale zase nechoďme do extrému ve smyslu Ukrajina do prohraje, Kiev bude ruský a tak dále, jako tenhle ten scénář jako nehrozí a je opravdu velmi, velmi vzdálený realitě. To je zase něco, co je potřeba zmínit, co je potřeba říct. Nicméně, nicméně, pokud tady budou rusové schopni útočit takovýmhle způsobem na několika místech, tak Ukrajinci budou přicházet o území, ztratí města a nemyslím si, že ztratí Charkov, ale ten útok na ten Charkov bude využit k tomu, aby byla ztracena nějaká jiná města a aby Rusové dál mohli pokračovat v zabírání Doněcké oblasti, protože přece jenom Doněcká oblast to je to, o co jim od začátku jde. Jo, ono jim samozřejmě prohlásili za svoji i Záporovskou oblast a Chersonskou oblast, ale Doněcká oblast je ta, kde mají teďka to momentum, kde to můžou zlepšovat, kde můžou dál postupovat, kterou už mají z velké části zabranou. Takže já si říkám, že pokračovat dál v zabírání Doněcké oblasti s tím, že fixuješ ukrajinský vojáky u Charkova, je daleko chytřejší a něco, co Rusové budou dělat, budou chtít právě víc z té Doněcké oblasti a jak říkám, ono jako, ono jako jako nehrozí vyloženě porážka Ukrajiny, ale v rámci této ofenzívy a těch několika směrů reálně hrozí, že Rusové dokážou zabrat do konce roku třeba celou Doněckou oblast jo? nebo výraznou část Doněcké oblasti a přiblížit se tak k těm, jakoby, k těm zásadním cílům, které mají. Jo? Oni jakoby Měli určitě dílčí čí, cíl obsadit celou Ukrajinu, ale. To zásadnější bylo obsadit Luhanskou a Doněckou oblast a na tom teďka můžou lépe pracovat, když budou právě ohrožovat ten Charkov. Já doufám, že je to srozumitelné, že ta posloupnost je zřejmá. Zároveň chci dodat, že všechno jsou pouze moje názory, které vycházejí z poslouchání ruských a ukrajinských propagandistů a vojenských odborníků. Není to něco, co bych říkal, že se stane, jenom říkám, že to jsou takovéto možnosti že to by teoreticky mohlo znamenat tohle a tohle, prostě se bavíme o tom, co by to mohlo být, kam by to mohlo vést, já nechci říct, že to tak skutečně bude, jenom říkám, že by to tak mohlo být a že to je ta, ten směr, kterým se to vydává a to je ten scénář, který se naplňuje a který osobně vidím, jo, takže tak. Máme tady nějaké záběry z toho, co se děje, zároveň jaké mám důkazy k tomu, že Rusové opravdu postoupili a něco zabrali. Hele, těch důkazů je velmi málo, ale například Bandera Fela píše o tom, že se to skutečně stalo. Bandera Fela je ukrajinský propagandista a já si říkám, že když Ukrajinský propagandista se shodne s tím, co říká ruský propagandista, tak to je většinou něco, co se skutečně stalo. A sice ukrajinský propagandista Přiznal Rusům úspěch. Rusští propagandisté oslavují úspěch. Takže minimálně, minimálně se zdá, že v těch vesnicích ti rusové byli a následně byli vytlačeni, pokud tam stále nejsou. Jako nevím, ale ty zprávy z toho Twitteru o těch propagandistů se zhodují jak na ruské, tak na ukrajinské straně. Ergo, já mám takový ten dojem, že by to teoreticky měla být pravda. Následně. Co je, co je důkazem toho, že to není jenom nějaký průzkum bojem a nějaký větší střed, který se vyostřil z toho důvodu, že se Ukrajinci šťourali v nose a nedokázali pořádně zareagovat na ten útok nebo na ten průzkum bojem a tak se Rusové dostali moc hluboko. Prostě důkaz toho, že je to skutečný útok je ten, že máme tady samozřejmě záběry v velmi masivní, velmi masivní raketové přípravy, velmi masivního raketového útoku na Charkov, který byl vlastně předzvěstí, předzvěstí té ofenzívy a zároveň ten raketový útok byl směřován i na ty pohraniční vesnice a města, takže očividně měl ten útok Rusů i nějakou podporu dělostřeleckou nebo raketovou, což většinou průzkumy bojem a takové jako malé pokusy tak úplně nemývají, úplně jakoby nejsou takhle pokryty a tohle to tedy svědčí o tom, že opravdu Rusové chtěli nějakým způsobem prorazit a dělat nějaký škody. Neříkám, že chtěli zabrat Charkov, jenom říkám, že chcou působit nebezpečně v této oblasti, možná zabírat nějaký území skutečně. Takže to je to ono. Potom tady máme i nějaké jakoby, ukázky toho, co způsobily ruské rakety. Jo? Hasiči v Charkově se činí. V tuhle chvíli jako být hasičem v Charkově. Může být v skutku něco, co vyžaduje občasné předčasy. Jak to tak jako bývá, jak vidíte, máme tady nějaký uh, nějaký, řekněme, vhled do válečné situace v Charkově. Celkově v Charkově, a slyšeli jste to i během rozhovoru s pracovníkem Kiev Independent, který tady byl jako host, tak v Charkově lidé trpí mm, velmi velkým stresem, velkým tlakem a i civilisté, kteří jakoby nejsou na frontě, tak se říká, že všichni obyvatelé Charkova budou mít po válce PTSD, neboť neustále vystavení velmi výraznému bombardování a v podstatě životu blízko fronty, Povede u civilistů k tomu, že po válce budou mít právě posttraumatickou stresovou poruchu. Takže v tomto ohledu Charkov, město pod tlakem, jakože brutálně. Kromě toho, když se podíváme na to, co se děje na frontě, tak zde máme i takovou menší událost, která jakoby není nějak důležitá nebo zásadní, ale vždycky, když dělám takovéhle souhrné video, tak dělám i takový vhled na bojiště. Tahle událost se stala u obce Poběda a je to událost, kdy Rusové dokázali dokázali zničit takovou jako zajímavou techniku. Mě by zajímalo, jestli dokážete poznat, o jaký kus techniky se jedná. Je to ukázka tedy z bojů samozřejmě, jsou to válečné záběry. A budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte, že je to za kus techniky. Tedy teďka ještě nejde pořádně vidět, ale vidět bude. A jak vidíte, nejprve ta technika byla zasažena dělostřelectve možná, nebo nějakou jinou zbraní. A následně, následně je dodělá na dronem. Jo? A tady už máte záběry z dálky. Takže pokud myslíte, že víte, co to bylo za kousek techniky, tak to můžete napsat do komentářů. A my jdeme dál na další věci, které jsou... Důležité, ale už to nejsou frontové věci, ale jsou to spíše věci, které se dějí v týlu. A sice máme tady nějaké další zprávy, jako třeba drony útočí. Jo, drony útočí, sebevražedné drony útočí. To máme tady další záběr. Je to tedy záběr z Telegramu, je to záběr z oblasti Samara, nebo samarské oblasti, tak. A zde vidíme dron, který se vyhýbá palbě z ručních zbraní, které se ho snaží sestřelovat. Hodně se na drony útočí brokovnicí, protože zkrátka je dobře ten... Boom, jo, ten oblak těch broků ten dron dokáže slušně vychýlit a je to podobné jako lovit holuby, jo. Nicméně k těm dronům. K těm dronům, to je docela důležitý. Uh, ono tady bylo, nedávno jsme o tom mluvili, že američané i lidé celkově tlačili na Ukrajince, aby přestali útočit na ty ruské rafinérie, protože to žene cenu ropy nahoru. Jenže spoustu lidí si neuvědomilo jednu věc, včetně mě, a to tedy hnalo tu cenu ropy nahoru do opravdy, jakože ty útoky na ty rafinérie do opravdy hnaly cenu ropy nahoru chvíli, než trhu došla jedna věc a sice to, že Ukrajinci útočí na rafinérie, způsobuje, že Rusko nedokáže zpracovat tolik ropy na ropné produkty. To znamená, že na trhu je najednou více surové ropy. Což znamená, že cena ropy jde dolů. Takže to, že Ukrajinci útočí na ruské rafinérie, ve kterých se z ropy dělají ropné produkty, způsobuje, že Rusko má víc ropy, protože nedokáže zpracovávat ropu a tak jim zbývá. A tudíž musí víc ropy, místo toho, aby ji aby zpracovávali, tak ji musí dávat na trh, musí ji prodávat a vyvážet. A tím pádem je tady víc ropy, ergo máme levnější ropu. Ergo, rusové vyvážejí víc ropy, aby nahradili ty škody z rafinérií, tudíž ceny ropy klesají. A když, kres, a když klesá cena ruské ropy, tak samozřejmě v návaznosti na to e, klesá cena veškeré ropy na světovém trhu. Takže. To je jenom taková věc, která s tím souvisí. A už to došlo lidem, že ano? Už to došlo i Američanům, kteří tlačili na to, aby tedy Ukrajinci neútočili na ty rafinérie, že to dává cenu ropy nahoru. No, ona ta cena ropy zase klesla. A myslím si, že se můžeme v úvozovkách těšit na to, že Američané naopak budou tlačit Ukrajince do toho, aby teda útočili víc na ty rafinérie, když to znamená, že útok na rafinérie snižuje reálně cenu světové ropy protože jí rusové posílají právě do oběhu víc, jelikož ji sami nedokážou zpracovávat. No a na druhou stranu samozřejmě ten útok na rafinérie způsobuje naopak nedostatek třeba benzínu, což je věc, kterou rusové zakázali vyvážet a tak dále, což může vlastně způsobovat částečně zvyšování cen benzínu v zemích, které ho berou od Ruska nebo ve, a samozřejmě i v Rusku jako takovém. Kromě toho máme i nějaké další aktivity, například ty aktivity, že Slováci vybrali pěkný prachy, myslím, že, že už tam jsou nějaký 4 miliardy euro, které vybrali, které vybrali na eh, granáty, které vybrali na granáty, nebo jsou to 4 miliony euro, to je docela, to je docela důležitá zpráva, no nic, hele, přeskočíme tuhle tu zprávu, já jsem já jsem reálně zapomněl, jestli jsou to 4 miliardy nebo 4 miliony euro. Každopádně Slováci vybrali docela dost peněz, docela dost peněz na dělostřeleckou munici pro Ukrajinu a tato munice bude zakoupena v České republice. Jo? Takže Slováci budou nakupovat u nás. Super. Myslím si, že super. Další věc, která se stala a která je docela téma, tak je to, že Ruští agenti chtěli zabít Zelenského. Měl to být dárek Putinovi k inauguraci. To je docela bulvární zpráva, nicméně pojďme si povědět, co by se stalo, kdyby se jim to skutečně povedlo. Smrt Zelenského by na Ukrajině neznamenala mnoho věcí, protože tam je docela jasná nástupnická linie, Kolem něho jsou jestřáby, kteří by proti Rusku bojovali daleko dravěji. Zelenský je občas vyčítáno lidmi, kteří ho nepodporují, že je až moc měkej, že je až moc humanista, že je až moc prostě herec, že je až moc prostě mírnej, že váhal s tou mobilizací a tak podobně, že kvůli jeho váhání tak země prostě je ve větším ohrožení a že už není tak hustej jako na začátku války a že už není tak branej ve světě dobře jako na začátku války. Prostě kritici na Ukrajině Zelenskému vyčítají, že není v té válce tak dobrý, a tak hustej, jak by měl být. A samozřejmě další kritici vyčítají, že vůbec nějakou válku vede, že by měl kapitulovat. Nicméně jsou tady obě strany těch kritiků. Část říká, že prostě by se Ukrajina neměla bránit a že Zelenský akorát zbytečně prodlužuje válku. No část těch kritiků říká, že Zelenský je moc měkký a měl by do té války jít tvrdějc, že jo. Prostě a jednoduše kritizují oba dva extrémy, ale většina Ukrajinců i nadále stojí za Zelenským. To je důležité změnit. Nicméně, kdyby byl na něj spáchán atentát. Ale Zelenský reálně se stane symbolem, stane se národním hrdinou a na jeho místo nastoupí někdo jiný, nějaký generál, nějaký ministr, nějaký prostě někdo. Jo, celkově Zelenský je pořád jenom prezident a kdyby byl zabit, tak to ukrajinský národ spíše semkne a posílí, než že by ho to rozdělovalo. Takže chtít zabít Zelenskýho není dobrý nápad a rozhodně tím nedocílíte porážky Ukrajiny, protože myslet si, že Ukrajinci bojují, protože Zelenský chce, aby bojovali, je omyl. Je to velký omyl a není tomu tak. Ukrajinci bojují z toho důvodu, že je nějaká společenská touha a společenský tlak na to bojovat. Jasně, jsou tady jistý argumenty toho, že Ukrajinci už nechcou jít dobrovolně do války, že už jako nejsou dobrovolníci, nicméně pokud vláda rozhodne o mobilizaci, tak ti Ukrajinci prostě bojovat budou, protože ta mobilizace je něco, co vytvoří ten společenský tlak na to, aby bojovat šli a i když nepůjdou bojovat nadšeně a i když to nebude jako, že jo, jdem bojovat za Ukrajinu, hurá, tak pořád půjdou bojovat za Ukrajinu. On je obrovský, obrovský skok mezi tím, nechci jít bojovat do války a mezi tím aktivně uteču ze země. A ještě větší skok je mezi tím, nechci jít bojovat do války a obracím zbraně proti vlastním lidem, aby mě nevzali do války. Jo, takže to, že Ukrajina už nemá dobrovolníky, no to neznamená, že mobilizace nebude funkční. Bude funkční a ti lidé, co se doposud schovávali, má mě, má mě, za sukni nebo, nebo za gaučem, tak prostě půjdou do té války, budou totiž muset jo, válka je hnus a lidé tam musí dělat věci, co musí dělat a dělají věci, co nechtějí dělat, ale musí je dělat, protože je k tomu společnost, kterou brání nebo za kterou bojí, donutila formou politického nátlaku nebo Ostatních, ostatních příslušníků armády. Jinak řečeno, armáda se bude snažit, aby byla silnější a bude lovit svoje vlastní rekruty, svoje další rekruty a bude je nutit bojovat. Jo? Podobně jako třeba v první světové válce většina vojáků tam po většinu války být nechtěla, ale byly tam. A úplně stejně to bude na Ukrajině. Velká část vojáků ukrajinské armády nakonec v těch zákopech a na té frontě nebude, protože chce, nebo protože tam baví. Nakonec tam ti vojáci jsou, protože musí, anebo protože se bojí tam nebýt, anebo protože by je stihl nějaký trest za rezerci, anebo protože by je společnost odsoudila za to, že zběhli. Zkrátka a dobře, e, mezi tím nechtít do války a aktivně dít proti tomu, abych bojoval, je obrovský rozdíl a prostě Ukrajinci do té války půjdou, protože jim to stát nařídí a státní moc to vymůže. Je to jednoduchý. Nicméně Zelenský není, není, ten, kdo tu mobilizaci nařizuje, nebo že by to bez něj nešlo. Kdyby Zelenskýho zabili, Ukrajina si najde jinýho lídra. A adeptuje několik velmi populární osobností se vytříbily během války. Místo Zelenského by tam mohl být například Například zálužný, jo, například zálužný. Takže tak, jo, v tomto ohledu těch, těch ukrajinských populárních postav není zas tak málo. Tak, a teď, jsme, teď se pojďme podívat na to, jak dalekou cestu Ukrajina ušla v nějaké modernizaci armády. Tohle je rok 2014. Zde vidíte příjezd ozbrojených složek Ukrajiny do problematické, do problematické oblasti. a její tedy počínání, její výzbroj, to je sovětský svaz skandzen, Blembáky, divná výstroj, neorganizovaní, hrozný bordel. Ten obrovský pokrok ukrajinské armády od téhle doby, od roku 2014 do roku 2022, je neskutečný. A dokázali to samozřejmě z velké části díky díky nám, ale i díky své vlastní touze to změnit. Že jo. Ta forma té ukrajinské armády a těch bezpečnostních složek Ukrajiny v roce 2014 je fakt děs. Zmatení vojáci, kteří zmateně pobíhají, zastavují se ve dveřích, dělají úplný hovadiny. Prostě a jednoduše, ta země si prošla vývojem. Ta země si prošla vývojem. A ta změna tam byla. Takže často lidé dělají chybu, že Ukrajinu, moderní Ukrajinu, považují za Ukrajinu třeba z roku 2014, což ten, ten skok tam byl obrovský. Jo? Ten skok tam byl obrovský, a ty země velmi těžko můžete srovnávat. I když samozřejmě, ty problémy tam i nadále v nějaké míře zůstaly, ale pracuje se na jejich řešení a rozhodně. rozhodně ta samá země, to není ta samá země jako v roce 2014, to je e, důležitý dodat. Nicméně, to je pro dnešek všechno. Mrkli jsme se na to, jakým způsobem Rusové vážou ukrajinský vojáky u Charkova, jakým způsobem se nedaří u Avdívky. Mrkli jsme se na nějaké válečné záběry, podívali jsme se i na to, jak se chtěli Rusové, nebo spíše, e, řekněme, vrahové zbavit Zelenského, ale nepovedl, nepovedlo se jim to, neboť byly odhalení. A viděli jsme i e, například dopady toho, když Ukrajinci útočí na rafinérie. Zkrátka dobře bylo to dneska zase velmi bohatý a velmi nabitý a já doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého a že se vám dnešní video líbilo. Vznikalo na streamu, na který určitě choďte a uvidíme se zase někdy příště. Stante se patrony, členy, pošlete donate, pokud se vám tvorba líbí a myslíte si, že je k něčemu dobrá. Mějte se krásně a čau a napište do komentářů, co to bylo za tank. Jo, díky moc.